Overwatch 2 je konečně tady. Tím konečně myslím skoro po 3 letech. Hrál jsem samotnou betu, když tehdy byla k dispozici a měl jsem obavy. Nějak extra jsem si neužíval. No ale teď jsme tady a Overwatch 1 už neexistuje. Takže se musím přizpůsobit. Oh my god, bro. Oh, hell no. Samozřejmě jsem se těšil na Overwatch 2, ale zároveň se bál, jestli to nebude jeden velký špatný krok. Okamžitě jsem instaloval Overwatch 2, jakmile byl k dispozici. A tady je mé... hodnocení? Samozřejmě vím, že nás ještě čeká PvE story mode, ale toho se dočkáme až příští rok. Snad. Takže o tom třeba až někdy příště samostatné video. Overwatch je odteď 5v5. 5 hráčů versus 5 hráčů. Musím říct, že jsem se dost bál, když jsem se doslechl, že tým už bude moci mít pouze jednoho tanka. Bál jsem se, že už si nebudu nikdy moci zahrát Road Dogga, jelikož by všichni chtěli, abych měl štít. Jsem strašně překvapen, jak moc jsem se mýlil. Musím říct, že systém 5v5 mi hodně vyhovuje. Cítím se ve hře svobodnější. Hry jsou zábavnější a rychlejší. Konečně už nemusím čelit nepřátelům, jako jsou Reinhardt a Zarya. Are you sure about that? Každému tankovi teď navíc přidali HP, aby nebyli jednoduchým terčem. A i když si lidé často stěžují, že se nedá zabít, Orisa, tak to chápu a jsem naprosto v souladu s touto změnou. Dočkali jsme se po 2 letech nových hrdinů, jej. Máme tu DPS Sojourn, která je Soldier, ale prostě lepší. Profesionální Sojourn hráči mě dokáží dost nasadit. Máme tu tanka Junker Queen, která má vlastní cinematic, který je úplně úžasný. Je zábavnou hrdinkou, nějak mi nevadí, zatím. A do třetice tu máme healera Kiriko, ta už má též vlastní cinematik, který stojí za zhlednutí. Vyrůstala se Shimady, takže umí les po stěnách. To dává smysl. Má dost užitečné ability a není divu, že ji lidé tak moc milují, ale i nesnáší, pokud je proti vám. Mně Kiriko nijak nevadí, ale že bych za ní uměl hrát? Ne. Overwatch team tvrdil, že budou přidávat nové hrdiny po sezónách, tak jsem zvědav, jak dlouho jim to vydrží. Jak asi víte, Blizzard si pohrál s některými původními hrdiny a tak trošku změnil jejich hratelnost. Například už předtím zmiňovaná Orisa, jenž už nemá bariéru. Teď má oštěp, který po tobě hodí, nebo s tím točí jak vrtulí od helikoptéry. Nebo to je McCree, který z Cassidy, jenž už nemá flashbang, ale místo toho má Magnetic Grenade. Díky bohu za tuto změnu, konečně nedostávám flashbang right click přímo do držky. Potom tu je třeba Zenyatta, jenž tě vykopne z mapy. A je toho daleko více. Já bych ale chtěl především mluvit o svém současně nejhranějším hrdinovi. A tím je Doomfist. Doomfist býval DPS a byly tu 2 tábory. Lidé, většinou supporti, kteří ho nesnášeli kvůli... One trick. Doomfistům. Co to je? No, to je ten typ hráče, který tě s Doomfistem zabije a ty ani nevíš jak. Oh, there goes Samito playing that shitty fucking character. Oh my god, look at that. He's probably yelling at his chat. Oh my god, look how good I am! Oh, I fucking hate this character, bro. That character's such a dog shit character. I love getting fisted in my fucking ass. Pak jsou tu ale lidé, kteří toho na něm právě milují a moc dobře ví, že není vůbec jednoduchý hrdina a musíte moudře zvolit své ability. A mezi ně patřím já. Doomfist byl strašně zábavný a i když jsem nadával na countery, které jsem proti sobě kolikrát měl, tak jsem si ho užíval. Blizzard si ale řekl, že bude skvělý nápad z Doomfista udělat tanka a DPS Doomfista tak zahodit jednou provždy. Tohle mě zasáhlo. Měl jsem obrovské obavy, že mi zmasakrují mého nejoblíbenějšího hrdinu. Byl DPS Doomfist lepší? Samozřejmě, že byl, dával mnohem větší damage, ale... Tím neříkám, že tank Doomfist je tak strašný. Pohyblivost současného Doomfista je mnohem zábavnější a dá se snadněji schazovat nepřátelé z mapy. I jeho HP jsou teď přijatelné a nechcípnu během 5 vteřin. To, co nás Doomfist hráče hodně štve, je omezený damage. Naše one-trick strategie už nefunguje a my se musíme smířit s tím, že jsme teď tanci. Gauntlet Charge je sice cool, ale místo toho bych spíše ocenil větší damage. Také bylo těžké se rozloučit s navijákem, tedy Doomfistovou bývalou abilitou, také známou jako Uppercut. Jedno velké tučné F.
Ovšem i přes tyhle všechna negativa musím přiznat, že si Doomfista užívám a nepřijde mi až tak tragický, jak ostatní streameři tvrdí. Pochopitelně s novými hrdiny přichází nové voicelines a nejen pro ně. Všem hrdinům přidali několik zbrusu nových voicelines, které odhalují lore jednotlivých postav. A hlavně to nejsou jen voicelines typu, že máte Anu a Faru v týmu, rovná se budou konverzovat. Ne! Tentokrát spolu může komunikovat mnohem více hrdinů. Stačí mít zvláštní kombinaci hrdinů a vedou mezi sebou zajímavé debaty. Pobavilo mě třeba, když máte v týmu Kiriko, Genjiho, Hanza, Raina a Zena, a Ryan řekne něco jako, alespoň jeden z nás by měl mít pistoli. Nebo hrdinové řeknou i hlášku, když se pomstí, a je toho daleko, daleko více. Někdo si řekne, jsou to jen voicelines, nic přínosného hratelnosti. Ale mě, jakožto někoho, kdo se strašně zajímá o příběhy postav, tohle dělá hroznou radost a cením každou narážku. Třeba s Junkratem se hrozně vyřádili a má nemálo povedených rozhovorů. You look like a gentleman who ate his own toenails. Why the hell would you say that to someone? Just looking for something we might have in common. Konečně už neuslyším ty rozhovory z jedničky, které jsem už skoro uměl naspaměť. Overwatch je teď zdarma a díky tomu se k Overwatch dokopali i ti, kteří o hru dříve nejevili velký zájem. Mluvím z vlastní zkušenosti, když jsem si konečně mohl zahrát s jedním takovým kámošem. Ovšem, free to play sebou přináší Battle Pass, který je tolik kontroverzní. Chceš získat vše z Battle Passu? Zaplať! Chceš staré Overwatch skiny? Zaplať! Nevlastnil si Overwatch 1 a chceš hrát za všechny hrdiny? Hraj! Jako, tohle mě opravdu vyvedlo z míry. Je to nespravedlivé a nelíbí se mi tento systém. Víc k tomu asi říkat nebudu, nevím co přesně si o tom mám myslet. Asi jen to, že jsem opravdu rád, že jsem Overwatch vlastnil už tehdy a mám teď tedy výhody oproti novým hráčům. Doufám, že jsem ve videu řekl vše, co jsem chtěl. Hrozně se těším na PvE story mod a další hrdiny, které nám Blizzard snad přinese. Hrál jsi Overwatch 1? Zaujal tě Overwatch 2 a hodláš tu hru zahrát? Dej vědět do komentářů. Děkuji, že se díval a já jdu teď hrát Overwatch 2. Čau.